jsme na akademickém hudebním festivalu AFEST. Práce ve vědecké laboratoři je náročná, často stresující, takže možnost se vyřádit, jak říkáte, na pódiu, tak to si myslím, že stojí za to. Já bych s tou kapelou přijel k vám před dům, tam by ta kapela vší silou zadula, aby si věděla, že už je sedm. Zájem mezi kapelami byl opravdu překvapivě velký a z toho já mám velikou radost. A na téhle louce máme soustředěny takové ty kapely, které, bych tak řekl, dělají velký hluk. Tohle je taková malá scéna, máme tady prostor i pro vystoupení tanečního souboru Floren a doprovází je skupina Tibia Pragensis, která hraje historickou hudbu. Teď se nacházíme na malém zámeckém nádvoří, kde je malé pódium. Na tom pódiu vystupují kapely folkové, jazzové, countryové, etno. Tak se právě nacházíme v rytířském sále, v sále bez ozvučení, kde hraje klasická hudba. A věřím, že příští rok AFEST uspořádáme znovu a také věřím, že na něj přijdete a užijete si ho. Děkuji. Je to tam.